Dlouho očekávaná zásilka je tady přímo z Japonska. Je to ventil topení, tak ho tam jdu dát a snad tam bude pasovat. Jinak už nevím. Jdeme na to. OK, něco mi říká, že asi venku minus 30 nebude. Jako mám tady zimu, ale ne tak velkou, jako minus 30 je dost. To bude asi něco s čidlem, ho najít. Tak se tady tak koukám. A říkám si, že tenhle konektor by měl být asi do něčeho zapojený. Pravděpodobně možná proto ukazuje minus 30. Chtělo by to nový čidlo. Tady je. Tak ho tam lupneme a uvidíme, jestli to bude furt ukazovat minus 30 nebo ne. Zatím jsem ho tam nechal jenom volně, protože jsem nenašel, kam by se měl zacvaknout, tak zatím ho nechám volně a pak pro něj najdu nějaký lepší místo. Tak okamžik pravdy. Oh je tady 12 stupňů, to by odpovídalo. Nádhera. To by to nebyl Lexus, aby to nešlo zase nějak komplikovanějc, protože sehnat ten senzor venkovní teploty nebylo jen tak. Když už ho měli, tak originální díl stál nějaký 2000 a mně se to podařilo jako v minulém videu s AB senzorem trošku vochcat a koupil jsem na nějakou Toyotu a vyšel ten senzor nějakých 350 korun. Takže ušetřeno, povedeno. Trošku se mi tady zbláznil dotyk. Už zase nic nefunguje. Teplota venkovní ukazuje. Ale tady nic. Ale tady je to úspěšný. Takže ventil topení funguje, už mi to fouká krásně teplý. Paráda. Paráda, paráda. Teď už jenom vyřešit ten bláznivý dotyk, protože si dělá, co chce. Doufal jsem, že to bude tím, že se to ohřeje, ale bohužel tím, že tady je řízený všechno přes ten dotyk, tak si nemůžu nastavit ani kam to foukat. Ale tak to si nějak vyřeším. Všechno postupně. Tak, světla se podařilo hezky vyleštit, teď jsou jak nový. A když už jsem byl tady len v té zadní části, tak ta hrana toho nárazníku byla mega matná. Tak jsem si říkal, že to taky zkusím vyleštit, akorát jsem tím odhalil to, co jsem nechtěl, a to, že je ten nárazník pěkně popraskaný, nebo spíš ten lak, takže to znamená lakování. Takže leštění bylo zbytečný, ale to se někdy stane prostě, no. Tak k tomu lakování boku přidám ještě nárazník. A když je řeč o lakování a o tomhle boku, tak vlastně lak je v tom stavu, že tady lens na pravém zadním boku se to loupe, tady se loupou zadní dveře, i nad klikou, to samé přední dveře, to už bylo lakovaný, tady lens zase u okna, sloupek a tady platník, takže celý bok. A k tomu přidám přední nárazník a i teď zadní. Tak a je to tady. Supík dojezdil, ale to teď nemyslím. Myslím tady tohleto, že mi to nedalo a objednal jsem nový kola na Lexuse. Tak se na ně jdem podívat, už se moc těším, jsem fakt zvědavej. Ten límec by měl být fakt velký, no tak jdem na to. Co tomu říkáte? Já myslím, že to je masakr. Límec jak moje pěst. Určitě vás zajímá, co to je za kola. Našel jsem je úplnou náhodou. Měli je skladem tady v Čechách na jednom e-shopu. Jsou to Forza kola a jsou to 9,5, ačkoliv to nevypadá, dělá to ten obří límec, ale jsou to jenom 9,5. Vlastně na Lexusu vzadu mám 10, ale ten límec je o dost větší. No, je tam trošku jiný ETčko, takže se trošku obávám, aby nebyl stejný problém, jako jsem měl tady při těch Japanech,
kdy vlastně ten střed je zapuštěný a Lexus, ten model má zrovna široký brzdič, takže se to tam nevešlo a musel jsem tam dávat podložky. A když tam teď nebudou podložky, tak by to mělo sednout hezky krásně zároveň s autem, ale obávám se toho, že tam ta podložka stejně bude muset být. A to asi zjistíme teď, takže jdu obout jedno kolo a mrkneme se, jak to tam sedne. Jsem na to sám zvědavej. Zadek, ten určitě sedne, tam se nebojím. Tam se vejdou veliký kola, ale ten předek bude horší a uvidíme, jestli budou u sebe nějaké experimenty. Tak jdeme na to. Obul jsem na to 225/35, na té 9,5 je to super, ale vzadu dám 235. Za prvý, protože mám 2 nové gumy a za druhý vzadu chci mít trošku větší grip, když je to ta zadokolka, že jo. Nebude to samozřejmě takový stretch, ale to jsem schopen oželit, ale uvidíme, jak to sedne, samozřejmě třeba bude ještě nějaká změna, ale ten předek je skvělej. Tak už jenom zbývá to zkusit na autě, jestli to padne. A je tady to, o čem jsem mluvil, no. Brzdič. Padá to tak 3 mm, 2-3 mm, no možná víc, uvidíme. Ach jo, takže zase teď podložku, skvělý, kterou mám tady. Není na to být připravený. Takže 15 mm podložka, tak uvidíme. Nic mezi nebylo. Už teda se mi podaří sundat tady ten přivařený plastový kroužek. No, to vypadá much better. No jo, je to tam, ale čumí to, ale to už asi vyřeší snad Ačka a možná trošku blatníčky. Takže vám ukážu, jak sednou zadní kola. Já už jsem to samozřejmě viděl, ale to nemá cenu vůbec ukazovat. Tak je potřeba udělat pár úprav. A to musím dát nový delší štefty, aby se tam vešla podložka, aby to šlo hezky přitáhnout. To je pro mě nový, protože jako koncernovej znám akorát tak delší šrouby, když jsou podložky, ale tady je vlastně šteft nebo svorník a ten se musí vyklepnout a nalisovat novej. Takže to budeme dělat kvůli té podložce. No a samozřejmě, když už půjde ven kolo i kvůli té podložce, tak je potřeba se zbavit tady toho rantlu samozřejmě, protože je strašně tlustý a to kolo, když vyleze, tak by se akorát o to opíralo. Tady už asi vidíte, jak je to zrezlý, takže je mi to úplně jedno, protože se to stejně bude muset asi vyvařit a ošetřit. No, takže první, co teď je, se sundá brzda a když koukám na tu brzdu, jak je taková vorezlá, tak s tím taky ještě něco udělám a jde se na ty štefty, jak jdem na to. Normálně bych si měl vyndat ten náboj a vylisovat to ven, ale což se mi úplně nechce, tak jsem tady našel takový místečko, kam by to šlo vyklepat, jestli to půjde,
a ten další šteft by se tam měl vejít, tudíž bych ho měl pak vylisovat zpátky, tak uvidíme, no. Jdem na to. Kolo je tam, podložka je tam, lem oříznut a když se podíváme, tak takhle to trochu leze, ale samozřejmě jak se auto sníží, tak to kolo tam zajde víc a musel jsem odstranit tu plastovou lištu, což na vzhledu udělá asi 5 mm, tak uvidíme, jak to sedneš, tak to ještě snížím. No a teď ještě nezbývá nic jiného, než to samý udělat na druhé straně a pak se na to konečně podíváme. Se na to těším. Tak je to konečně hotový, sedlo to úplně krásně. Ještě by to asi sneslo nějakou větší podložku, uvidíme příště, ale myslím si, že to je dobrý. Můžete vidět tady na těch dalších záběrech, jak se to hezky sedlo. A ty brzdy samozřejmě nastříkaný do černa taky udělají dost, že to není takový hnusný, okyslý. Doladil jsem trošku na předku ještě, aby to neškrtalo, vyndal jsem podběh a teď už je to super. Tak jsem auto trochu spláchnul, když je venku tak krásně. A musím doporučit ten sušící ručník, je od Dana Hanuše, takže určitě doporučuju, běžte na e-shop k Danovi, měl by je mít už skladem. A pro dnešek je tohleto všechno. A jestli se vám to video líbilo, dejte odběr a like, budu za to rád. A vidíme se snad brzy v příštím videu. Čau! No a mě teď čeká další šichta. Tada! Tady supík a motor ven. Tak sranda začíná.